jsou nejtipnější momenty z Pet Simulátoru? Viděl jsi některé? A už to máme tady, hoši. Pet Simulátor. Je to z nějakého starého, to je ještě Alliance? Cože? Tam budou jako ufoni? O pár minut později, to je pravda, hoši. Tohle je největší pravda, že se hrozně dlouho načítá Pet Simulátor. No, on začíná úplně. Co? Takže on si tady má vybrat mezi těma klasickýma nubáckýma. Počkej, cože? Komentujte, jestli jste to viděli. Co jsme viděli? Já jsem si ničeho nevšiml. On si má teda vybrat. Týpek hnedka na začátku se nemůže rozhodnout, takže bere psa. Nala. Jo, má to teda dát nějakého jméno psa. Počkej, Timmy? On ho pojmenoval Timmy? Paráda. Zatím vypadá, no, nubácky. Prej, co teďka? To je pravda, no, jako vzal si petá, co teďka? Týpek běží a jde teda těžit, nebo co? Oh, target? Tam je nějaký. On bude určitě, on se bude ptát, jestli mu něco nedá, ne? Oh, not giving free pet, on chce free pety, ten týpek, on přišel a hnedka chce free pety. Počkej, co? Aha, on se jenom ptal, jak se ta hra hraje, že nechtěl žádný free pety. A ten týpek se na něj vykašlal, co? Si děláš srandu? Ten týpek se přihlásil do hry, ani neví, jak se hraje. Dobrý, zkouší teda zjistit, jak se hraje Pet Simulator. Já tady. Co kdyby zkusil stěžit ty koiny, ty nubáku? Oh, teď se asi vidíš, že dobře dostal trade, dostal něco zdarma. Oh, mu tady někdo pošle hnedka. No, jsou to milionový peti, to je jako slabota, ale dostane to free. Ready? On mu to dá? Dostal cancel! Jeden like se na jeden pet. On nedostane ani peta zdarma. To je fakt nubácký tohle. Chudák, tyjo. No, nevadí, nevadí. Půjdeme dál. Oh, došel tady nějakého dalšího týpka. Oh, Timmy. Počkej, všimli jste si to od majního psa. On mu teďka ukazuje, jak se hraje Pet Simulator. Aha. Oh. Že by dali trade-a? On mu řekl, že jeho pet je lepší než ten jeho, i když tenhle má úplně totálně nějaký naječáky. Oh. How to trade, jak tradeovat? To je taky nějaký nubák, ne? Poslal mu trade request a že budu teda tradeovat. Paráda, našel jste teda nějakýho kámoše. Biliony dokonce, předtím miliony a dal mu cancel, co mu nabídne on? On mu nabídne tu kočku, on bez tak nic jího nemá, hoši. Ready? On to chce za tu kočku. On tu jako vzal? On mu řekl, že ta jeho kočka je lepší než všichni jeho peti dohromady. On ho nebude skeml. Tady máme skem, ten týpek. S tím jedním. Opět hodin později. Pořád nic, ono mu to prostě netěží. Co tady ho kámoš? Přesně tak, on ho normálně skemnul, on ho vyskemoval. Počkej, cože? Že jde normálně smazat jeho pety? On smazal ty pety? On mu dal unfriend kvůli tomu, že ho skemnul, jestli ani nedělí, protože to byl nějaký jeho kamarád. A přišel od těžké velké kamarádství právě kvůli tomu, že ho skemnul. Já se ani nedivím. No, jdeme dál teda. On se tady snaží. On zapnul asi znova ten Pet Simulator, má jinýho peta. Máte nějakého dalšího kámoše. On se ptá, jak se hraje tahle hra. Chceš nějaký pety? Jistě. Poslal mu trade-a. Takže. Posílám mu tady nějaký tisícovky, miliony, není to žádná jako topovka. On mu to dává zdarma. Paráda. Jo, takový štědří lidi, kde jsou, že bych si vzal taky něco? Paráda, zdarma, super. Jak utíká ten týpek? No paráda, teď tady má, nějaká jeho kamarádka. To má úplně nějaký neonový, super. O pár minut později, ještě jsem tady neviděl nikoho s Hugema nebo s Titanikem. Oh, pozor, posílá. Tak, on už má tyhle naječáky, než to teda nějak brutální, ale biliony. A on mu to dává zase zdarma. Normálně z nuly na 100, bráško. Paráda. Trade proběhl úspěšně, takže on má teďka nějaký dominuse, nebo co to je? A ta holka je tady úplně nějak lagnutá, staknutá, nic. A ještě se odpojila. Ten týpek mi přijde, že je normálně scammer. Prý si má nějaký pety. Všechno, co má, je ten dog. On má jenom toho psa, co jsi udělal. Počkej, YouTube, on že ho zná. Jeho pes je jeho YouTube. On prý, že ho zná z YouTube a tato zase je pety, prosím. Tady nějaký typek se zase nabízí, asi že mu dá nějaký pety. Paráda, co to je za vysokýho týpka? To je všechno, co má, nějaký teda nubácký. Jako zatím nemá ani jednoho huge, já nevím, jestli se vůbec jako k nějakému hugeovi dostane, zatím je totální nubák, tyjo. Utíká pryč, jako už má nějaký, to byl nějaký sas, týpeček, jeden like se na jeden pet for him. On má, proč má pořád jenom to psa? Já si myslím, že už má nějaký lepší, jaký bilionový pety a on teď za tohle.
On má jenom tohle. On má jenom nějakýho toho prestna, ne? Počkej, co to má za sebou, jaký legendárky? Aha, uvidíme. Počkej, nevypadá tohle jako Dream? To je normálně Dream, ne? Time to speedrun? Dream jde tady normálně speedrunovat. Takže teď se podívejte na to, jak tady Dream, protože on samozřejmě vždycky jde speedruny a teďka tady jde totální bomby. Cože? On to všechno ničí, otvírá to. Za jak dlouho otevře teda první lokaci 30-40, cože? Tohle bude normálně světový rekord, ne? On otevře celou lokaci za pár sekund, boom, další. Cože? On to normálně probíhá a na jeden run to otevře jako další lokaci. Co? Jak to dělá? Boom. To už musel mít něco nalutěný, ne? Děláš si srandu. 1:30, to jako proběhne fakt celou lokaci. Boom, další. Dobrý, počkej, tohle máme teda poslední lokaci. Oh, on to fakt proběhl. Co, to tak všechno zničil rychle. Paráda. Ty jsi tady ještě totálně nabral. Nalutil se a může jít do další lokace, ne? O pár minut později, týpek je... 166 milionů gemů, nebo co to je? No, není úplně najetej, počkej, pozor, spadnete dolů. Protože to vypadá bezpečně, to si taky myslím. Bráško, odpal se, boom. A je v další lokaci. Je v další lokaci, paráda. Tohle byl jako speedrun. Prej, hi, Timmy. Ahoj, Timmy. No, nazdar. Počkej, co po něm chce? Jestli si může prej půjčit jeho pety, ono chce skemnout, ne? Prej, ne. Prosím. Pořád ne. Teďka přemýšlí, co dělat. Vůbec čeká. Prej, jenom na chvilku. Ten přemýšlí. Půjčí mu to. Dobře, cože? Prej jenom na chvilku, tyže on mu fakt normálně půjčí pety, a to jsou nějaký nubácky, já jsem čekal, že to bude úplně nějaký najeťák, tady triliony, to je slabý. Každopádně mě zajímá, jestli ho skemne, takže trade proběhl, Timmy, počkej co, yes, I am not giving your pet back, prej nedám ti pety zpátky, nechám si ho, prej what? Oh, prej ten pet je teďka můj, on ho normálně skemnul. Fú, typek se tady docela boostí, tohle je nějaký jiný, totální plešoun, že prej bude nějaký OP. Cože, tak to mě zajímá, jestli tenhle typek bude OPčko, protože zatím má jedno tady biliony, otvírá si tady vajca, on začíná úplně odznova, to je totální nubák, tak otvírá vejce. Nějakého goldna, ale je to basic. Cože, prej, že to jde někomu nabídnout, to nikdo nekoupí, ne? Má tady 9. 9 damage, tyjo. To nikdo nekoupí. To rozhodně nikdo nekoupí. Počkej, cože? Že použije tyhle pety a že je čas grindit, takže jde bomby nebo co? Počkej, co? No flare. Oh, takže oni hodí trade. On je prej fanoušek, takže ono poznal, že to je youtuber. Prej, I am fan. Screenshot. OK, takže si tady daj fotečku. Týpek. A nevezme teďka, nevezmu nějaký pety. Oh, prej přijmi můj trade. Tak, mohl by to využít, že je youtuber, nabízí mu tohle, co za to dostane. Oh, počkej, on mu to dává zdarma? Cože? Já jsem myslel, že... what? Carlos joined? Takže nějaký kámoš se zrovna joinul, tak mi zajímá, jestli mu pomůže. Tohle je prej nějaký Carlos, asi jeho kámoš, hello. Počkej, co? You play this game too? Že hraje tuhle taky. Jo, že je super. Jo, on že je prej super dobrý. A on že je lepší. A máme tady nějaký souboj, který hráč teda bude lepší. Že prej, traduj se mnou, dobře. Oh, prej ukaž mě nejlepší pety. Tak jo, zajímá mě, co má teda Carlos. On bez tak nemá nic. Počkej, miliony, miliony. Ale má samý rainbow. A ten má toto jenom, cože? A on dal cancel. On hruba je poslal dopryč. Každopádně už si budu moc rád, když budete lajkovat. Jinak určitě sledujte Dungose, který hraje tenhle pet simulátor. A já na to jenom momentálně reaguju. A uvidíme se u dalšího videjka.